Sálový test V170. Ten test trvá 13 minut, v těch 13 minutách máme 5 bloků a každý ten jednotlivý blok se odečítá jednotlivě na tom tabletu. První blok trvá minutu. Je to seznámení s tím ergometrem. Na tom tabletu naskočí základní informace k tomu testu, takže máte šanci si ty základní informace přečíst. Po té první minutě seznámení s tím testem následuje první úsek měřený, ten trvá 3 minuty. Tam vás ten ergometr bude tlačit vaši tepovou frekvenci k hranici 130 tepů za minutu. To znamená, pokud po té první minutě toho šlapání budete mít nižší tepovou frekvenci než 130, tak ten ergometr vám automaticky přidá zátěž do pedálu. Když vám přidává zátěž do pedálu ten ergometr, stoupá vám tepová frekvence, zároveň ta zátěž, to jsou ty vaty, které vy potřebujete. Někdy se stává, že po první minutě toho šlapání uchazeči mají vyšší tepovou frekvenci, než je předepsaná ta hladina, tedy než je těch 130, v tom případě ty 3 minuty uchazeč projede bez zátěže. Další měřený úsek trvá 3 minuty, tam vás ten ergometr dotlačí vaší tepovou frekvenci k hranici 150 tepů za minutu, zase úplně obdobným způsobem. Třetí měřený úsek trvá 3 minuty, tam vás ten ergometr dotlačí vaší tepovou frekvenci k hranici 170 tepů za minutu. Poslední úsek trvá 3 minuty, je to úsek větí. V tom 3-minutovém úseku po 2 minutách vám to ukáže výsledek, bude to druhý řádek vaty přepočítaný na kilogram vaší tělesné hmotnosti. Vaši tepovou frekvenci budeme snímat pomocí hrudního pásu a snímačů, které máme umístěny na ergometru. Takže až dopovídám, tak si vezmete z krabice, kterou tady máme, hrudní pás, který si dáte na tělo tak, že tyhle ty dva zámečky budou trčet ven na hrudní kost, pod prsa, pod ňadra. Tak, většinu toho času budete koukat do toho tabletu, ať se v něm trošičku orientujete. Vezmeme to zleva. Vlevo vidíte svoji aktuální tepovou frekvenci. Další údaj máme výkon vaty. Čím víc vám ten ergometr přidá zátěž do pedálu, tím vyšší výkon tam budete mít, ale k tomu se za chvíli vrátíme. Třetí údaj zleva, kadence otáčky. 70 otáček za minutu. Je tam tolerance plus minus 10, takže se pohybujte v té toleranci. Pak tam máme do konce testu, až vám to nastavím, tak tam budete mít odpočet 13 minut. A úplně vpravo do konce bloku, v těch 13 minutách je 5 bloků a každý ten jednotlivý blok se vám tam bude odečítat. První blok je to takové seznámení s tím testem. Na tom tabletu vám naskočí základní údaje k tomu testu, takže si je přečtěte a pak se jimi řiďte. Tak v té první minutě si prosím vás pozvolna dojeďte do těch požadovaných otáček, což je těch 70 otáček. Pozvolna proto, protože to kolo má setrvačník. Pokud to hned na začátku roztočíte rychle, hrozně dlouho to trvá, než se dostanete do těch správných otáček. Takže v té první minutě si tam pozvolna dojeďte. Uvidíte, bude to pro vás neskutečný boj, protože v té první minutě je to bez zátěže a ještě to reaguje na každý šlápnutí pedálu zvlášť. No, takže uvidíte v té první minutě s těma otáčkama trošičku budete bojovat. Po první minutě seznámení s tím testem následuje první úsek měřený. Ten trvá 3 minuty. Tam vás ten ergometr bude tlačit vaší tepovou frekvencí k hranici 130 tepů za minutu. To znamená, pokud po první minutě toho šlapání budete mít nižší tepovou frekvenci než 130, tak vám ten ergometr automaticky přidá zátěž do pedálu. Když vám to přidává zátěž do pedálu, leze vám tepovka nahoru a zároveň ta zátěž, to jsou ty vaty, které vy potřebujete. Někdy se stává, že uchazeči po první minutě mají vyšší tepovou frekvenci, než je předepsaná ta hladina, tedy než je těch 130. V tom případě ten první úsek měřený projedete bez zátěže. Tak, první úsek měřený trvá 3 minuty, tam vás ten ergometr dotlačí k té hranici 130 tepů za minutu. Ve druhém měřeném úseku, 3-minutovém, vás to dotlačí k hranici 150 tepů za minutu a ve třetím měřeném úseku k hranici 170 tepů za minutu. V 10. minutě při vaší tepové frekvenci 170 se odečtou maximální vaty, které tam našlapete. Ty vaty se vydělí vaší tělesnou hmotností, kterou já zadám do počítače a to je vlastně to výsledné číslo, které nás zajímá. Poslední úsek, 3-minutový, je to úsek větí. V tom 3-minutovém úseku po 2 minutách vám to ukáže výsledek. Bude to druhý řádek vaty přepočítaný na kilogram vaší tělesné hmotnosti. Prosím vás, dokud ten odpočet těch 13 minut nebude na nule, v tom testu pořád dál pokračujte. A se vám tam objeví test dokončen, opatrně slezete z kola, opatrně, ať se nezraníte nebo ať někoho neskopnete. První, co uděláte, až slezete z ergometru, odepnete ten snímač, dáte nám ho na sedlo a ten pás mi dáte, předáte.
Tak někdy se stává, že se ten test nesplní a pak mi uchazeči říkají, já jsem mohl šlapat rychleji. Prosím vás, to šlapání je konstantní, to je těch 70 otáček za minutu a ten ergometr vyhodnocuje vaši aktuální tepovou frekvenci a stropy té tepové frekvence v daném časovém úseku a podle toho vám přidává tu zátěž. Je to něco jako když trénovaný a netrénovaný člověk poběhne k autobusu. A trénovaný člověk, když doběhne k autobusu, tak není zadýchaný. Netrénovaný přiběhne, je zadýchaný. To je přesný princip tohoto testu. Pokud vy jste vytrvalostně trénovaní, tak ten ergometr vám začne přikládat zátěž do pedálů a váš organismus bude reagovat na tu zátěž tak, že vám ta tepovka poleze pomaleji oproti netrénovanému. Netrénovaný jemu to přidá hned zátěž do pedálu a jemu okamžitě vyletí tepová frekvence k jednotlivým stropům té tepové frekvence v daném časovém úseku, pak tam není prostor, aby mu to přidalo pořádně zátěž a většinou se ten test nesplní. Někdy se stane, že se ten test nesplní, pak tady slýcháváme, jak ti uchazeči trénují. Někdy z těch uchazečů vypadnou takové bonbonky, jako že jednou za dva týdny si jdu zaběhat, jezdím do práce na kole, do práce to má kilometr, kilometr zpátky, mám za barákem kopeček 20-metrový, 3x ho vyběhnu, ti uchazeči si myslí, že trénují vytrvalost. Prosím vás, ne, trénink vytrvalosti 4x, 5x týdně, minimálně 50 minut a je potřeba pohybovat se v těch správných tepových zónách.